Dobrý den, vítám vás u ukázkového videa, kde vyřeším domácí úkoly, které jsou v předmětu matematika označeny tou 0,5. Jo, tak pojďme na tu první sadu, to jsou ty, vlastně, co se týkají přednášky, či vlastně jak kdyby teorie, ale ono se to tak jako trošku prolíná. Mějme funkce definované na intervalu, že platí tady tato nerovnost, to znamená uvnitř toho integrálu, já bych to mohla interpretovat tak, že to f a g jsou rychlosti a ty integrály vyjadřují vzájemnou relaci mezi změnami. A když nějaký proces probíhá větší rychlostí, tak ta změna taky bude výraznější. Jo? Čili tady to je vlastnost, kterou nazýváme monotonií. Když speciálně ta funkce g je nulová, to znamená, že ta funkce f je nezáporná v tom předchozím případě, tak z toho vyjde, že integrál z nezáporné funkce je nezáporný, nebo integrál z kladné funkce je kladný. Když ty meze jsou takhle jak kdyby v uvozovkách v pořádku, to znamená, že dolní mez je menší než ta horní mez. A tady mám bezesporu funkci, která je pořád kladná, to znamená, že můžu využít tady tohle tvrzení. Střední hodnota, tak to je přímo jenom vzoreček z přednášky, jenom teda v přednášce to bylo, myslím, s funkcí f tady a na intervalu a, b. Tady máme funkci g a na intervalu od 0 do a. Jo, ale pořád je to stejný. Na tom intervalu, který nás zajímá, tak integrujeme tu funkci a vydělíme to délkou toho intervalu. Extrémně jednoduchý je vypočítat střední hodnotu funkce, která je lineární. To se udělá jako aritmetický průměr těch funkčních hodnot vlevo a napravo. Jo, to znamená, že sečtu a vydělím dvěma. Když je funkce spojitá, tak už určitě má nějakou primitivní funkci, nějaký neurčitý integrál, ale ne vždycky může být jednoduchý ten neurčitý integrál najít, ale my víme, jak na to. Můžeme využít poučku, která mluví o integrálu jako o funkci, nebo větu, která se nazývá integrál jako funkce horní meze. Jo, a tu primitivní funkci, třeba k funkci, která se vzpírá integrování, tak můžeme zapsat takhle ve formě určitého integrálu a ten určitý integrál se dá aproximovat třeba numericky. Když počítáme práci, tak to je součin síly a posunutí v případě konstantní síly. Pokud se ta síla mění, tak musíme tu sílu integrovat. Ten součin se změní na integrál. A lichoběžníkové pravidlo slouží k numerické aproximaci určitého integrálu. Tak, ještě tam mám asi něco špatně. Tak já si to ještě jednou projdu. Numerická aproximace určitého integrálu. Integrace polohy, ne, integrace síly jako funkce polohy. A předměty, to jsem se unáhlil, zadání úloh. Takže tu přednášku máme splněnou. Cvičení. Výpočet určitého integrálu, takže to je jednoduché, integrál z x na čtvrtou je x na pátou lomeno 5, pozintegrační konstanta, a když potřebujeme určitý integrál od jedničky do sedmičky, tak jak je to tady předpřipravené, do té primitivní funkce x na pátou lomeno 5 dosadíme nejdřív sedmičku, potom jedničku a odečteme to. Ten určitý integrál je vlastně rozdíl funkčních hodnot nebo nárůst primitivní funkce na tom intervalu od 1 do 7 a počítá se to teda jako rozdíl na konci intervalu minus na začátku intervalu. A 1 na pátou je jednička a to 7 pětin, to už bych si dovolil neumocňovat a jenom to tam napsat. Čili 7 pětin lomeno 5
minus 1/5. Tady taky, když si nejste třeba jistí, jakým způsobem ten program, ten váš zápis vyhodnotí, tak nezapomeňte, že můžete dávat tlačítko náhled odpovědi. Jo? Integrál z konstanty bude ta konstanta krát ta proměnná, přes kterou integruju, plus, a tady bude třikrát integrál z té na pátou, čili té na šestou lomeno šesti. Jo? To znamená, že mám té na šestou a 3 lomeno 6, to je 1/2. A když chceme dosadit horní mez, tak za to téčko tam dáme 4. V té dolní mezi to je 0, tak tam by bylo minus 0, jo? Protože 3x 0 plus 1/2 krát 0 na 6, to je 0. Když si třeba ještě chceme dát náhled odpovědí, aby jsme měli jistotu, že tady k tohle to nebude třeba interpretováno jako 1/24 nebo něco takového, tak můžeme udělat ten náhled, jo, takhle to bylo rozpoznáno, to je správně, to jsme tam opravdu takhle chtěli zapsat, takže dáme odeslat odpověď a jdeme na další úlohu. Vytékající voda, čili musíme integrovat tady k tuto funkci. To zadání, to si podrobně přečtěte, co se tam vlastně má počítat, proč se to počítá, abyste to potom dokázali teda třeba u zkoušky spočítat i bez tady těch nápovědí s mezi výpočtama a tak dále. Jo, čili 200 krát t minus 3t na druhou, protože integrál z t je t na druhou lomeno 2 a 6 lomeno 2 je 3, tak tady jsem to už napsal zkráceně a dosadíme tam za téčko nejdřív 12 potom 0 a odečteme to, ale když dosazujeme 0, tak tady bude 200x 0 minus 3x 0 na druhou, to bude vlastně 0, čili ta funkční hodnota v dolní mezi je 0, to znamená vlastně jenom stačí ta funkční hodnota v té horní mezi a minus 0, to už tam pochopitelně psát nemusím. Integrál z, to bych možná mohl tady rozepsat. Integrál z 5x vlastně r na minus 5, už to napíšu rovnou jako mocninou funkci, ať se mi to dobře integruje. Tak mocninou funkci integrujeme tak, že ten exponent se zvětší o jedničku a přidá do jmenovatele. Čili máme minus 5 plus 1, to je minus 4. To znamená 5x r na minus 4 lomeno minus 4, když to napíšu už nějak sčejc, tak jak je tady. A dosazujeme nejdřív horní mez, čili minus 5/4 krát 2 na minus 4, minus a dolní mez. Minus 5/4, ty dva minusy dají dohromady plus a 1 na minus 4 je 1. Jo, to znamená, že ten výsledek můžeme napsat třeba, když to ještě přehodím, tak 5/4 minus 5/4 krát 2 na minus 4. Tak jdeme k další úloze, vypočet střední hodnoty. Jsme v polovině. Je daná funkce proměnné t a mám vypočítat střední hodnotu té funkce. Ten parametr tam nevidím, to asi bude chybka v zadání, to potom opravím. Takže 1 lomeno 3 minus 1, to je 1 lomeno délka toho intervalu, a pak je integrál od jedničky do trojky ze 7 plus 2x t na čtvrtou dt. Čili máme 1/2 krát integrál ze sedmičky je 7t, integrál z t na čtvrtou je t na pátou lomeno 5. Jo, meze jsou od 1 do 3, to znamená
jedna polovina krát, a dosazujeme nejdřív horní mez, to znamená, že máme 21 plus 2 krát 3 na pátou lomeno 5 minus a potom dolní mez, to je 7 plus 2 krát 1 pětina, čili 2 pětiny. Tak já pro jistotu třeba bych tam neudělal chybu v tom počítání s těma různýma pětinama, tak tam napíšu už tady tohle, to, co mám dole v rámečku, čili jedna polovina krát, a teď bude ta velká závorka, 21 plus 2 pětiny krát 3 na pátou, minus, a tam bude 7 plus 2 pětiny. A pro jistotu si můžu dát náhled odpovědí a zkontrolovat, jestli teda to je opravdu to, co jsem chtěl, ano. Tak, tady už máme i ten parametr, ale ten postup je úplně stejný, jak před chviličkou. Jo, jenom s tím, že se nám tam teda motá parametr A. Jo, 1 lomeno 6 minus 0, to je 1 šestina. Primitivní funkce je konstantní násobek, v tomhle případě Ačko, krát integrál zmocněné funkce, ten dostanu tak, že ten exponent se zvětší o jedničku a přidá do jmenovatele na intervalu od 0 do 6, čili máme 1 šestina krát A krát 6 na pátou lomeno 5 minus A krát 0 na pátou, čili to je 0, tak to ani psát nemusím. Potom tady není potřeba ani ta hranatá závorka. A 6 na pátou lomeno 6 je 6 na čtvrtou, čili A krát 6 na čtvrtou lomeno 5. A krát 6 na čtvrtou lomeno 5. Tady je velice podobná úloha, jenom teda s tím, že potom já ještě mám zadánu u i cílovou hodnotu tady pro toto, pro tu střední hodnotu, rovná se to nějaké předepsané hodnotě a mám z toho osamostatnit to Ačko. Takže já se to tady předchystám. A nebo já nepředchystám, jak nepodvádím, tak to budu rovnou počítat. Čili tady máme 1 pětina krát integrál od 0 do 5 z 3 krát a krát t na čtvrtou dt. To znamená 1 pětina krát 3a a integrál z t na čtvrtou, to je t na pátou lomeno 5, nebo 1 pětina z t na pátou od 0 do 5. Tak to je 1 pětina krát 3 krát a krát 1 pětina krát 5 na pátou. Takže máme 5 na pátou lomeno 5 a ještě lomeno 5, to znamená, že máme 5 na 5 minus 2 třetí krát 3a. A tohle se má rovnat 12 a odsud potom už je jednoduchý určit to Ačko. Takže střední hodnota bude 5 na třetí krát 3a. A ta cílová hodnota pro to Ačko bude, když to ještě vydělíme tady to, co mám podtržené čtyřma, tak 5 na třetí a se, pardon, třema, tak 5 na třetí a se rovná 4, to znamená, že a se rovná 4 lomeno 5 na třetí. 4 lomeno 5 na třetí. Prima, jdeme na další. Termohrnek z rozemleté televize. Zase to je typická úloha na využití určitýho integrálu. Integrujeme rychlost, jo? Protože tady máme zadanou rychlost, jakou nějaký proces probíhá. Tady je popsaný teda jaký, proč tady je ta hromada toho elektroodpadu.
která se vozí možná do Číny a potom nám z nich vyrábí termohrnky. A my musíme spočítat, jaká bude změna, která procesu, který probíhá tady touto rychlostí, za první 3 hodiny. Jo, čili integrál od 0 do 3. Jo, to znamená, že máme 27 krát t minus žádná celá 6 krát t na druhou lomeno 2 primitivní funkci. Od 0 do 3. Takže v horní mezí máme 27 krát 3 minus žádná celá 6 krát 3 na druhou, to je 9 lomeno 2. To žádná celá 6 lomeno 2 je žádná celá 3, tak to můžeme rovnou napsat. V dolní mezi máme 27 krát 0 minus 0,6 krát 0 na druhou lomeno 2, čili máme 0 minus 0, v dolní mezi máme 0, čili tady bude minus 0, to pochopitelně psát nemusím. A ten výsledek bude teda 27 krát 3 minus 0,3 krát 9, to by si pochopitelně každý teda dokázal převést na nějaký to rozumnější desetinný číslo. Tady to dokonce je 78,3. Tak devítka, to je podobné. Zase máme zadanou nějakou rychlost, to znamená, že tady tohle je změna, teď to je rychlost růstu hmotnosti za rok, čili tady ten integrál od 5 do 10 je přírůstek hmotnosti za roky mezi 5. a 10. rokem, čili to bude přírůstek hmotnosti za těch 5 let. A když se to vydělí délkou toho intervalu, vydělí se to 5, tak budeme mít průměrnou rychlost, s jakou to roste. Jo, vlastně budeme mít integrální průměr tady téhle z té veličiny, toho dvojvé s čárkou. Čili průměrná rychlost růstu hmotnosti stromu mezi 5. a 10. rokem. A tohle to je zase podobný, ale teď to není teda, že by tam předtím bylo 1 lomeno délka toho intervalu, teď tam přičítáme původní hodnotu, nepočáteční hodnotu, čili když to n s čárkou je rychlost, jakou se mění nějaká veličina, ta veličina n, tak integrál od 0 do 15 je nárůst toho n za 15 jednotek času. Ta jednotka času je týden, to znamená za 15 týdnů. Bavíme se o hnízdě čmeláčku, to znamená, že to bude přírůstek počtu čmeláků za prvních 15 týdnů. A na začátku jich bylo 10, čili když ten přírůstek přičteme k počátečnímu stavu, tak budeme mít velikost té populace čmeláků po těch 15 týdnech. No, tak zase vidíte, že se nám za těch necelých 20 minut povedlo všechny odpovědi najít, tak já jsem vlastně ani ty zadání nemusel nějak podrobně číst, protože jsem to vymýšlel. Vám to bude určitě trvat mnohem díl, ale tady máte teda nějaký ten vzor a okomentovaný myšlenkový pochody, který vedou k těm správným možnostem. Když by vám něco nebylo jasné, tak se pochopitelně ptejte. Jo, po uzavření tady tohoto tématu já zveřejním to video. Vy si budete moct konfrontovat to, co jste počítali nebo nad čím jste přemýšleli. Vy máte asi nějaké zápisky z toho počítání, tak případně se kouknout zpětně do těch zápisků. Kdyby něco nebylo jasné, tak pošlete dotaz. Děkuji za pozornost a budu se těšit příště. Naschledanou.